Čau, čau, čau. Já jsem Syntex20 a toto je nový let's play, řekněme, z Call of Duty 2. Tuto hru jsem si vybral z jednoho jediného důvodu, protože se mi neseká a docela mě baví. To byly dva důvody, to je jedno. Doufám, že to bude bavit i vás. Vybral jsem si schválně hru misi, která se jmenuje Demolice. Tady tohle je docela známá, mě to baví ze všech misí nejvíc, protože se mi strašně líbí tam, jak tam na vás jde těch několik stovek Němců a vy je tam vraždíte, no, asi v 10 lidech. To je úplně boží. A já doufám teda, že se vám to bude líbit. A máme 27 odběratelů, takže všichni zdravím. Co dál k kanálu, třeba 27 odběratelů máme 6100 shlednutí a 120 videí, myslím tak nějak. Je co kolem 120. A jsem rád, že se na ty videa někdo dívá, jako z tady toto bude mít sledovanost aspoň 10 shlednutí za den, tak budu rád a natočím třeba i další video. Nevím, možná to bude let's play, možná gameplay, to se rozhodne až na sledovanosti. Pokud to za měsíc bude mít aspoň 100, tak to se s tou udělám let's play a udělám všechny mise. Sice nesnáším takový to Americe. První zvuky. Ne, to nechci. Tak a můžeme jít. Počkat, aha, já už vím, proč to je ten hlas. Tak, protože já debil jsem si nastavil větší to, větší... Žázní. Vylez, vylez od tam. Tak, že... Kurva, já jsem to vysedl, ten míš mi fakt vysedl. Kurva, já jsem to se tak užitě. Tak. Jinak ten vkůl době mě bude hodit dopředu, protože mám trošku se si rozříct včera v nějaký kosmatej keř, jsem se rozříct prst. Takže to je takový docela nahodnočitný prostředníček. Tam mám na Bčku víc mám. Jdeme. Ty vole. Skoro vyrazil tady těch hokínek, vyrazil si granáty. Prvé to chce učiní a za druhé zprava, že ptáme. Takže to musíme je hečet, myslím. Jinak, vážně, já jsem to hrál, když bylo 10 let. Teďka mě jsou za 4 dny 15. Takže já to hraju asi kolem 3 od té jednice. Tak nějak. Jděte tam, ne? Napáda. Zdejle, když se fakt omlouvám, protože... rovnou se omlouvám i za to, že to bude mít blbou kvalitu zvuk. Ten v každém z mých videí se totálně zahovnu. Tak doufám, že jo. Takže můžeme jít dál. Tak.
Tady vyběhneme, tady nic není. Tamhle vidíme tank, se můžeme přiblížit. Tak dobrý, dál. A je to průběhně. Tady pojede tank, to vím. Vážně, skvělý zvapjur. Sice nevím, jak určitě tady mají udělaný, protože tady ten skupin na nás určitě spadl. Dřív, než by vůbec přejeli. Myslím, že všechno se sypnulo a vlastně zemřeli. Což by nebylo nic pěknýho. Tak, tady se jdu sniperku. Tady jinak já nejsem vyučený sniper, ale některých hrách mi to třeba docela jde. Tak, a je to tady, v tom stůlku. Počkejte, jestli nás. Jedna, Enko. Dvojka. Tak, teď vyběhnu. To je epická hudba. Lepší, co se tady ty záběry hrozně líbí, lepší všem. No, jinak, jen co se tady ty záběry líbí, dejte like. Pokud se vám hodí víc, dejte je odběr. Takže to bude chvíli stupně mise. Tak, jednička. Jednička. A já to vezmu prima. Takže tady jsou vždycky ty svině, ten zelený někde v těch místech. Takže jdeme nich, jo, co se dělám. Takže bych to tady v té válce nechtěl být, protože je to na prd dost. Já jsem nikoho od nás zabil, jako jo, chcete říct. No, takže ještě jednou, to se taky trošku nedá a nepodařilo. Takže já doufám, že to bylo trošku dobré zvuk, že můžu aspoň slyšet. Jenom napište, jak se vám video líbí, já vím, že se vám moc líbit nebudu asi. Protože většina mých videí stojí totálně za hovno. Já mám blbý počítač a zváně roky. Au, creepy, pozdě. No tak to bylo pěkně hnusný. Takže jdem ještě jednou. John Ambush to napíšel. Co to kurva bylo? To by mělo být. Zde žádný kůl.
Tak, já zůstanu tady. Nechám je, my si potom trošku s nimi pohráli. A... Já tam vtrhnu. Nic nevidím. Že já přebiju a... Vlezu tam. Úplný co. Já jsem tam granátů. Jsem to přežil, tak jsem to dobrý, teda tady jsem svůj hodně. Tak. Zní trošku divně ty zvuky, že háže. Tak. Tak a teďka si půjdu nahoru vyslechnout to, že tady musíme celý vyhodit do větví. To je jedno, já to tady nechám. Možná vybouchne, že? Tak, já můžeme jít nahoru v těch schodech. A z ní budu říkat ještě něco. A jo, to se jmenuješ. Submachine Gunner. Little Leonov. Jmenuješ. Jakov. Easy je to. Elysia. Já ti rozumím, jak mám tady všude dát, já chápu, ne? Blbej nejsem, když to jsem dohrál si už po pátý, ne? Tak, z té hraje s ničím, nevím čím. A hop, sem a... Zdrháme. Takže ne. Tady hází granáty a vypní se ty kouknout. Bum. Tomuhle říkám, fakt dost brutální nemakrnou se na starý počítače. Takže já doufám, že se vám teď ten díl líbil. Jestli jo, tak určitě dejte like. A budu se těšit příští mise. Takže čau.